Ahoj všem, vítejte na kanálu Vaření Čančou. Hlásí se vám Káťa a Jirka. Dneska si připravíme rychlý hruškový závin. A na hruškový závin budeme potřebovat, Káťo, 2 listové těsta, 5 hrušek, skořicový cukr smíchaný a 1 vajíčko na pomazání závinu nakonec. Nejdříve si hrušky oloupeme, nakrájíme a vše si připravíme. Takže hrušky jsme si oloupali, nakrájeli na drobno. Připravili jsme si 1 listové těsto, ten pečící papír jsme použili na plech. A teď si vlastně na těsto dáme hruštičky. Rozprostřeme. Kdo ty hrušky může ještě si povařit se skořicí a cukrem? Já to nevařím. Mám je radši spíš na zkus. Hrušky si posypeme se skořicí a s cukrem smíchaný. Někdo může přidat i ořechy, kdo má rád. Tak. A těsto se zarolujeme. Závěr je jednoduchý, rychlý. Týdnu máte připravený raz, dva, když dostanete chuť na něco dobrého. A dáme si na plech, prosím, o plech. Se dali na plech a stejným způsobem si připravíme i ten druhý závěr. Záviny máme hotové, dané na plechu. Teď se pomažeme rošlehaným vajíčkem. Krásnou maslovačkou, co si koupili na trzích. Na vánočních trzích. A dáme péct zhruba tak na 20 minut na 180 stupňů, dokud nám nezezlátnou. Jak budou zezlátlí, jsou hotové. Tak. A takto připravené záviny mohou do trouby. Tak a tady máme naše štrudlíčky záviny hruškové upečené už, vychladlé. A teď si je nakrájíme a ochutnáme. A tady je náš na závěr hruškový závin, jednoduchý, z listového těsta koupeného. Dolů do komentářů mi napište, kde kupujete listové těsto, jaké listové těsto je nejlepší. A jestli si ho někdo doma dělá sám. To se mi zdá docela dost práce. A teď ochutnáme. Výborný, pa se rozpadá. Takže mějte se hezky a ahoj příští středu.